Videa a dnešní video bude porovnání štětců Jessup. Já už jsem před několika měsíci dělala samostatnou recenzi tady na tuto modrou sadu a dneska bych se chtěla zaměřit na sadu růžovou. Tuto modrou sadu jsem kupovala na eBay a 10 štětců mě vyšlo cirka na 335 korun a tady tuto růžovou sadu, která je úplně ta samá, zase 10 štětců, jsem dostala od Eriky a ta ji tuším koupila na AliExpressu. Na internetu najdete nespočetně recenzí tady na tyhle ty štětce a buď jsou kladný, anebo záporný a já bych se k tomu chtěla vyjádřit, jak to mám teda já. Já jsem s těma dle štětcema 100% spokojená, využívám je každý den, jsou krásně jemňonký, hustý a mám je strašně moc ráda a na základě spokojenosti s těma dle těma štětcema jsem přednedávnem odprodala svůj sadu od Sigmy, což si myslím, že docela vypovídá o tom, jak moc ty štětce mám ráda. Asi většina lidí si teď bude klepat na čelo, jak jsem prostě mohla prodat Sigmu a vyměnit jí za laciný štětce z eBay, když je to úplně jako nebe a dudy a pro mě prostě Sigma nebyla vyhovující, mám prostě ráda tady tyhle ty jemnější štětce a já vím, že je spousta negativních recenzí a já je beru, protože ne vždycky, když dva objednávají to též, je to to též. A myslím, že úplně největším důkazem bude přesně tato srovnávací recenze, kdy vám ukážu, co mně přišlo za štětce z eBay a co mi dorazilo od Eriky. Na první pohled, když ty štětce přijdou, vypadají úplně stejně, na druhý pohled už zjistíte, že se liší a že vlastně každý štětec nebo každá ta sada je vlastně úplně jiná. Za prvé, ty štětce jsou jinak veliký než ta modrá sada. Na růžových štětcích není žádný označení, žádný značky, což je vlastně jako úplně jedno, to je nepodstatný. Třetím bodem jsou štětiny, které jsou jinak husté a čtvrtým bodem je samostatné zpracování štětců. Prvním štětcem je tady tenhle ten Ramtop, který používám na make-up, je teda 15 cm dlouhý, z toho 2,5 cm tvoří syntetické štětiny. Ty štětiny jsou krásně mňoukatý, dobře se s tím ten make-up zapracovává, ale když ho porovnám tady s tímhle s tím štětcem, který mi přišel z eBay, tak můžete vidět, že ten modrý štětec je delší a má teda i daleko hustší štětiny. Neříkám, že je to špatný, s oběma štětcama sami dobře zapracovává make-up, ale myslím si, že tenhle ten větší je lepší, že to netrvá takovou dobu. Druhým štětcem je tenhle ten Angle Top, který má 15,5 cm a z toho 3 cm tvoří štětiny v nejvyšším bodě. Tenhle ten štětec já používám na tvářenku, já mám radši pevnější štětce na tvářenku, abych si mohla korigovat přesně, kam ji chci dát. Naproti tomu tenhle ten štětec, který je z eBay, je o něco huňatější, ale má kratší štětiny a je taky pevnější a s tím se mi zase dobře dělají kontury. Takže jak vidíte, dva stejné štětce, ale každý používám úplně na něco jiného. Jako další mám tady tenhle ten tuškový štětec, který má 16,5 cm a z toho 3,5 cm tvoří štětiny. Tenhle ten štětec se přiznám, že moc nevyužívám. Nějak jsme se neskamarádili, ale ostatně to nevyužívám ani tenhle ten z té modrý sady. Ale musím říct, že když je dám takhle vedle sebe, tak tenhle ten modrý mi přijde daleko hůř střižený, takže tady vítězí jednoznačně tenhle ten růžový štětec, i když je vlastně nevyužívám. Další štětec je tenhle ten skosený, rovně střižený, který používám na zapracování pudru. Je teda 15,5 cm dlouhý, z toho 2,5 cm jsou štětiny. A na tomhle tom štětci je úplně nejvíc vidět ten nepoměr té velikosti v porovnání s tím modrým. Vidíte, že ten modrý je úplně velikánský. S oběma teda zapracovávám pudr, ale tady s tím se mi lepší dostává do oblasti pod očima. Je jemnej, akorát tady z těchto těch štětců neustále lezou takhle štětiny, já nevím, jestli to vidíte. Ale oni ne, že by vypadli, oni jenom povylezou a zůstanou z toho štětce trče, takže jednou za čas prostě jakoby ostříhám, to je jediná nevýhoda těch štětců, ale je to taková prkotina, kterou prostě přejdu mávnutím ruky. Posledním štětcem ze sady na obličejem je tenhle ten flat, který já teda používám na zapracování make-upu a ten je teda 15 cm dlouhý, z toho 2,5 cm jsou štětiny. Ten štětec občas zase pustí nějakou tu štětinu, ale nevypadne úplně, takže zase ho občas musím zastřihnout, což teda zase přecházím mávnutím ruky, protože u těchto těch levnějších štětců jako dělají to i dražší štětce. Takže jim to prostě odpustím, ale co mě teda naštvalo je, že se mi rozlepila ta rukojeť a já jsem to teda ještě neopravila, protože jsem vám chtěla ukázat, že to lepidlo je teda jenom na jedné straně, takže se nedivím tomu, že se to rozlepilo. Určitě si to opravím a nevidím to jako nějaký jako velký mínus, protože už se mi to stalo i u mnohem dražšího štětce. Přesouváme se na sadu na oči a tahle sada je vlastně zmenšení na těch štětců na obličej, takže rozhodně se nehodí jako základní sada na líčení. To bych chtěla podotknout, pokud si to chcete objednávat, tak nečekejte, že
že tam najdete klasický placatý štětce na nanášení očních stínů. Jsou to spíš takový štětce, se kterýma se dá spíš blendit stín, rozmazávat, než ho pořádně nanášet, to bych chtěla podotknout, ale mě to takhle vyhovuje, protože blendících štětců není nikdy dost. Co se týče té sady na oči, tak modrá sada na oči má štětiny kratší a pevnější, taky hustší. Když to tato růžová sada má štětiny daleko delší a funcavější, nejsou tak hutný, ale neříkám, že se s nima pracuje o to hůř. Prvním štětcem je tady ten round top, který já používám teda na ztrácení stínů. Je 18 cm dlouhý, 100 cm a půl tvoří štětiny. Je jich teda míň a jsou delší, ale na to ztrácení si myslím, že je to naprosto ideální. Usnadňuje to ten proces toho ztrácení, je to daleko rychlejší a mám ho strašně moc ráda. Dalším štětcem, kterým používám na blendění, je tato zmenšení na angle topu. Je 18 cm dlouhý, 100 zase cm a půl jsou štětiny. A nevím, jestli je to vy, ale opět z něj lezou teda štětiny. Musím je zase občas zastřihávat. Ale říkám, na blendění naprosto skvělej. Je tu i zmenšení na tuškového štětce a musím říct, že tenhle ten štětec opět moc nevyužívám. Je to hodně vzácnost, když ho použiju a je teda dlouhý 18 cm a z toho 1,2 cm jsou tyhle ty štětiny. A opět musím říct, že je daleko lepší střižený než ten štětec z modrý sady. Tenhle skosený štěteček používám na rozjasňovač, má teda 17,7 cm, 100 cm a půl tvoří zase štětiny a já s ním teda nanáším rozjasňovač takhle pod obočí a takhle na lícní kosti, když ho chci jenom opravdu maličko. Na to je ideální, občas z něj teda vyleze nějaký chloupek, ale to je problém asi u většiny těch štětců. Posledním štětcem je tady tenhle ten placatý, který má 18 cm a z toho 1,5 cm zase tvoří štětiny. Tenhle ten štětec používám na zapracování korektoru a to hlavně pod očima. Skvěle se s ním manipuluje a dostanu se úplně všude tam, kam potřebuju. A stejně jako u velkého brášky, tak i tady se mi odlepila ta rukojeť od toho zbytku, ale to už jsem si opravila, protože tenhle ten štětec používám opravdu každý den a nemohla jsem si dovolit ho mít rozlepený. To by bylo teda celý video. Vidíte, že mezi těma jednotlivýma sadama jsou teda rozdíly, že když dva objednávají to též, není to totéž a je to vlastně taková sázka do loterie, co vám nakonec teda přijde. Nicméně já si myslím, že ty štětce za těch 300 korun nejsou vůbec špatný. Že vám skvěle poslouží a jak říkám, mám je mnohem radši než Sigmu, kterou jsem prostě prodala. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a že těmhletěm štětcům z eBay nebo z AliExpressu dáte třeba šanci. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!